Blíží se Vánoce a nejen v ulicích, ale i ve školách už je vánoční atmosféra. Adventní věnec je neodmyslitelnou vánoční dekorací. Dnes tady s rodiči a s dětmi a se všemi, kteří měli chuť, tvoříme adventní vazby, konkrétně adventní věnečky. Napadlo to kdysi před lety mě, protože jsem výtvarník a baví mě tady ty aktivity a rodiče se přidali a jsem za to vděčná, že je to baví a že se jim líbí si vytvářet vlastní výrobky. Návštěvnost je vysoká, my máme tady přes 20 účastníků, ale bohužel třída není nafukovací, takže je ten počet i omezený, ale uspokojili jsme všechny zájemce, takže mám radost. Tady tu adventní dílnu děláme už mnoho let, takže je to taková tradiční předvánoční akce u nás ve škole.